Já si jako nahrávám prostě teďko, protože venku to asi nevím, jak tam bude, ale... Ten beton, nebo? No, můžem klidně oba, já myslela jsem hlavně tenhle ten, no. Ale je fakt, že ona má naprosto pravdu, když ona říká, já když jsem o tom uvažoval pak dál ještě, jo, tak musí volební lídr strany, která vymezuje se proti homosexuálům, zvládnout otázky na sexuální orientaci, co bude? Každý politik by měl být schopný mluvit o svých zájmech politických v přímém kontextu s čímkoliv, když má být premiér, když má být vedoucí představitel, jinak mu lidi nemůžou věřit, že? Víš, co myslím? Jakkoliv blbou otázku, když mu položí, on na ní musí odpovědět. A když to neumí, tak mají odvahu. Víš, co myslím? Je to pravda, no. Je to tak. Takhle jsem třeba já uznal i Klause, jo? Ale kritizoval jsem ho několikrát za to, že on vlastně říkal lidem, že jim řekne lepší otázku, jo? To je nesmysl. Jasně, no. Skandál kolem slovenských voleb, no tak toto jsme také probírali s Milanem Kocourkem, bývalým pracovníkem BBC tady v Londýně a dnes novinářem již na volné noze, mimo jiné také spolupracovníkem Českého rozhlasu. Tato kauza se týkala Kateřiny Šelestiakové, dnes již bývalé šéfredaktorky nejčtenějšího slovenského deníku Plus 7 dní. Podala, to asi víte u vás na Slovensku, výpověď dnes již bývalý, že premiér, pan Pellegrini. Líbila se mu otázka, když mu položila otázku, jestli je gay. Vydavatel těch novin tlačil na šéfredaktorku, aby tuto celou otázku, nejen odpověď, ale aby i tu otázku dala pryč, aby to nebylo vlastně v té výsledné vydané verzi. A ona dotyčná řekla, že toto je cenzura a že se jí to nelíbí a skončila, dala výpověď. Takže asi takto. No a no, na to konto vlastně Milan Kocourek se mu to nelíbilo, takže napsal, vyjádřil svůj názor, v podstatě veřejně podpořil dotyčnou již bývalou šéfredaktorku, prostě novinářku, s tím, že cenzura nesmí být, svoboda slova má být. Já jsem se toho chytla, přiznám se, protože já jsem si říkala, tak schválně, jestli najdeme nějakého českého novináře, který se zastane nějakého svého kolegy, kterého třeba vlastně ani nezná, jako v tomhle případě. Říkal přesně to, vlastně kritizoval u Bojova Borise Johnsona, jak jsem vám říkala vlastně, jestli by se našel nějaký český novinář, který by se nějakého nás zastal, kdyby proti němu šel nějaký politik, ať už jakýkoliv z jakékoliv strany. Tak. Takže proto vlastně jsem ještě tadyhle to trošičku zdůraznila. Nicméně více vám o tom samozřejmě mimo jiné také budeme povídat v rozhovoru dnes večer. Toto je jenom taková malá upoutávka, abyste se mohli těšit a taky taková malá zdravice do sousedního Slovenska. Byste viděli, že premiér, dnes již tedy, jestli chápu, bývalý, pravděpodobně už asi šance, že by byl premiérem novým, je pramalá, jestli jsem správně pochopila výsledek slovenských voleb, takže o tomto tématu, ale ještě o řadě další. Zeptala jsem se přesně, jak jste se ptali, ptala jsem se ohledně svobody slova, samozřejmě zabrousili jsme i na Tommyho Robinsona, Juliana Assange a mluvili jsme hodně i o veřejnoprávních médiích a vůbec i o novinářích a jestli novináři se mají do sebe třeba i pouštět a podobné věci, jestli spojit rozhlas český a českou televizi nebo ne. A tak bylo to velmi zajímavý, velmi pěkný rozhovor. A nezapomeňme, že Milan Kocourek je liberální demokrat, takže pro mě bylo zajímavé i povídání vlastně o liberální demokracii a tak dále a tak dále. A o Brexitu samozřejmě. Tak se těšte. Pěkný dnešní den, celý hezký den, pěknou neděli vám přeje Janina z Londýna.